To hrál, já si nevím, ale ten Albi, vole, nechodí, no. To je učím, ale je to vidět, vole. Ten Uhlík, vole, si ví, vole, po majzelu. Ještě má Brit, vole. Jo, bys to zapomněl, ale. Nebo ono vidíš, ale tak jdeme na dopravu. Na nalézi na 8,35 km ve směr napravo, dejte pozor na koukané vozidlo a nalepek je v noci na Nisoudžilské ulici za křižovatkou Škoměnkovou ulicí volala dvě osudní auta, prožijte tam jedním kolem a zdržíte se do 5 minut. Šťastnou cestu se krátě jedná. Vaše dopravní info, volejte na 800-900-952. Všechno zboží musí pryč. Právě teď v Hervisu akce 2 plus 1 zdarma. Kupte si věci a zaplatě pouze dvě. Tu nejlevnější máte zdarma. Více info v obchodech a na Peťo? Ale poslouchej, já bych šel zítra do práce, mám tam nějaký rozjezd? No, dobrý, no, tak úterý, no. No, a je to tam připravený všechno? No. No, dobrý, no. No, dobrý, Peťo. No, dobrý, Peťo. No. No, já potřebuji prachy, Peťo, v pátek, počítáš ti? No, dobrý, Peťo. Dobrý, no, já myslím, že budu mít rozjezd, víš, vole, zítra, víš, že bych tam hodil nějaký skutky a tady to, vole. Dobrý, no. Dobrý, konec hlášení. Thank you.
Jak se dopadli? Výborně, byli jsme do smíčku. No, hezky, já jsem to věděl. Do kolika? Ale, asi do pěti nebo do kolika. Ty piče. Ale na hezky, dobrý. Dobrý, jo. Bylo tam fajn. Peťa doložil, tam byl. Namrdanej. No, tak normálně. Lepší ten na smíčko. Máš to hodně peněz? Vrchní jo. Nevím, co to je. No sebe! Už to tu, píkuj ty! Jsou tady kluci? Jo, dole jsou. Kudo, Lenca, Tyga. Ty vole! Stavím se, že se budu.
Obale. Let me please.
Gracias.
Nevím, že jo. To není posvícení. Když se mu to povedlo, tak nehraje ve spořici. No. V Lednici. No, v Lednici to je, no. Děry, a ty jsi dostal gola, když nůžka má někdy na něj. Ty vlastně nepamatuju, pomožný to je. Já jsem na něm měkej, vole. Thank you.
Thank you.
Haló, haló. Tak, v 60. minutě po krásné individuální akci vlíšel na 2-1 hráč číslem 4 Rohla Dominik a na 3-1 vlíšel hráč číslem 11 David Trinkala, pozice levice 3-1. Thank you.
Vole, škoda. Hvala. Další přidání u celkovácích z hřiště odešel hráč s číslem. To bylo číslo. Osmička Samuel Rozák a nastoupil s číslem 15 Míša Uhlíř. Tak jo.
Tragický zase. Thank you.
Taky nevím, on to má. Golman u takový věci. Ještě co mu mluví místo toho, aby se kolem tady lidi koukají na fotbal, tak tady pustíš rádio, ty vole. Pustil Apo. Ty vole. To je piči, vej. Ty vole. Vole. No to lidi šel ze zadu s ním, jak si měl, vole, to dává pozor, vole. Ну, зачем? Ну, зачем? Ну, зачем? Ну, tak, tady koukám. To je pičko. Budu mu pešky, vole. Vidáš? Jo, ty jsi šel na hokej, ty vole. Aha, ona je vlastně hokej. Ten je vlastně hokej, ty vole. Já jsem tady bez možnosti na fotbal, teď to skončilo, vole. No, Přejedná věda, ale to je věcí. No, to je to chtěl, no, a právě jsem si říkal, že bychom si zašli, vole, zase tam na fotbal, nebo na fotbal, víš, jako.